Něco jiného. Pardon, ne. Vpravo, vlevo. I tady vidno vlevo. Láte. Vypí. Super, vypravo. Věře, tady.
No, ne. No! No! Jo. A my tam z toho máme ještě nějaké dotinky? No, z toho taky nemáme, no. Právě, tam taky nemáme na dotinek. A tabák, nevím, jak máme z těch tabák, jsem z toho. Ještě do globusu, jo? Přestáň. Jdeme. Jdeme, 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 jdeme. Rychle, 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 rychle.
Ale nám do tabáku tam ještě trošku máme, ale pokoupit ten, no. Nic z toho pak nemám. Thank you.